easy go. Zdravím vás teďky u dnešního prvního dílu z nové série ze hry Counter-Strike 1.6. Taking the bomb to B. Já si tady musím rychle koupit náboje a musím jít do Planting the bomb. boje, protože to jinak tady nepřežiju. Where's the bomb? Tak stefni. Jinak doufám, že jste viděli moje nové intra. Jedno intro už bude tady v tom videu. Neboli... Sakra, mi tam se škodil bombu. No to nevadí. Neboli to na bojové hry, což bude to úplně to nejnovější. Co tam bylo. Takže byste to měli snad v dost dobrý kvalitě, což doufám, že uvidíte v dost dobrý kvalitě. Bude se jako snažit na brigádu hlavně. Tak ani moc času nemám. I got your back. Sakra! Tady jsem rád, když vůbec nějaký čas na to mám, to natáčení. Což mám právě teď. Já myslím, že dám spíš novou hru. Protože tohle je špatná hra. To se nám... Double doors. Tady to má... Middle. Nějaký rychlopalný zbraň, ty se někde učořím. Jaká zbraň by tady mohla být? Double doors. Yes, dobrý, MP5. To je jedna z nejlepších zbraní, co The bomb is down. I'm gonna plant the bomb at A. Tahle zbraň tu mám nejradši, protože si jsem fakt dobře střílí. Sice nezaměřuje, ale i tak je mrtě dobrá. Kurňa, ne, nesmím umřít. Tak. Světlo? Ne, na hovno světlo. Taking the bomb to A. I'm with you. Dobrý. Yes, paráda. Tak a jdeme. Jdem. Úplně s tím, co má bombu, ten se musí hodně chránit, aby přežil. Pak to je lepší, nemusíte hlídat bombu potom, kde je a tak dále. Shit! Jak to mohl zabít ten velký? Nevadí. Parchaní. No, už máme jenom jeden, dva... Tak to máme 3 a oni mají jednoho. B. 2. No, už máme jenom 2. Jo, my máme 2, my mají taky 2. Takže já se 9 a jich 7. Ty voho, to jsou idioti.
To jsou takový blbci s prominutím. Oni 3 nedokážou zabít 2 lidi. 3 boti nedokážou zabít 2. Já se z toho zblázním. No ty vole. Paráda. On neví kde je. Tak úplně na to Ačko, na Ačko. On se tady zatím, on se tady je skrytej, on má docela dobrou zbraň. To čo míš, co, že tady není bomba? Tak, a buď teďka připravený, Olivere. A zabij toho Janyho. Jinak chtěl jsem ještě vydat El Matador. Hru El Matador. Ale trochu se mi seká. Za to, že se omlouvám. Yes, dobře ty, Olivere. Ale nepřekli, nevadí. Tak, a jdu s nima, protože já sám nebudu chodit. Když mám jenom pistolku, můžu to kupovat. Paráda, jeden mrtvej. Jinak i tady ve hře, jmenuji se i ve hře Easy Bow, takže to se asi neví. A. Planting the bomb. Takže jenom přebiju. A ne tady to, abych měl přebitý. Yes. Sakra. Bomb. Ow! The bomb's at A. Affirmative. Kluci, já zase si myslím, že se voní. Já udělám těm policajtům, protože je to takový neférový, když nás bylo 8 a TA9 a jich bylo 7. To bylo takový neférový. Hej kámočky, nechoď sám nikdy. Nikdy nechoď sám. Side door. He's got the bomb. He's got the package. Pojď. The bomb is on the ground. T-spawn. Side door. Jsi za strabásky tím takhle zezadu, ale to nevadí. I'm gonna camp. Good idea. I'm with ya. Tak, gonna camp A. chlapi. Jdem na I got ně. your back. Je dostanem všechny. Nějak toto video bude z takový 20 až... There's the bomber. Dohři tě, já jsem idiot, to jsem přebíjel. No, nevadí. Jako chyby se stávají i ve hře. Takže, no. Když se stávají docela často, ale to nevadí. No, tak to máme pořád. Nám to nevadí položili. CT spawn. A oni asi taky položili stále pitomí. No, to říkal, totálně pitomý. Nemáš šanci, kámo, tebe zabijou. Tebe zabijou i pistolkou. To je prohraný, no. Nevadí. Ale jo, snažil se do posledního dechu.
No, nevadí. Příště budeme I'm gonna chytřejší. camp. I'm with you. Kupíme si tohle. I'm gonna camp. Jo, vybavení už máme, dobrý. Nevybavení I'm gonna ještě camp B. nemáme, pyrotechniky. Good idea. Middle. He's got the package. Tak, teď jsem si... Bombs on the ground. What are you doing? Začínají srát. S prominutím srát, jo? T-spawn. Já nerad můj, já Middle. sice mluvím prostě, jo, ale ne takhle do videa, to nemám rád. Ale když jsem prostě naštvanej, tak prostě už to nevydržím, ale vybouchnu. Bacha, ty bylo na Ačku, ty bylo na Ačku, uhni kámo. Hold your fire. Sorry kámo, já nechtěl. Dobrý, výhra. Tohle můžu zahodit. I'm gonna guard bomb site B. I'm gonna camp. I got your back. Já chci tohle. Náběr pistole, hlavní náboje, vybavení, jasné vybavení. Tak a můžu jít do auta. Oh shit, těch tam je. Já zdrhám. To nemám I'm gonna šanci. camp A. There's the bomber. Mám šanci. Hang on, I'm coming. I'm gonna guard bomb site A. Side. B. Middle. Drop the bomb. Roger that. Do řitě. Já už na to můžu vystřelat. Já si řeknu, jak dlouho tady nehrávám a zpátky. Tak, jsme zpátky, já myslím, že bychom mohli dát ještě tak jednu hru, dokud mě nezabijou, jednu He's hru got the dáme, bomb. až tady to teda dokončej. Tady ty blázni naši, no my máme jednoho posledního, tak to nemáme šanci. Takže dáme jednu hru a kdo vyhraje, kdo prostě teďka buď to požene porazí, nebo neškodní bombu, anebo to prostě bouchne, tak ten vyhrál. Jakoby samozřejmě moji sobotě, já jsem vítěz vždycky. Ale i tak, no tak teď bude začínat nová hra a dáme teda ještě jednu hru, já se potom s vámi rozloučím a ukončím to. Takže už tady natáčím středně 12 minut, jo, ale já nemůžu natáčet dlouho, protože nemám moc rychlej internet. Třeba to mělo rychlej upload. Nebo co nejrychleji. B. Sakra, no tak se podívám ještě jedno kolo. Já vím, jsem hrozný, ale já si chci ještě aspoň jednoho zabít. Double door. No, dobře ty. Jasone. Dobře Jason. A Jason, já ho chci chytit. Tady Jason. A dobře on, povedlo se mu to, ale jdeš na špatnou stranu. Ale jsou nějaký dobrý. Terrorists win. Takže já to udělám jednoduše. Tohle. Hlavní náboje, náboj do pistole, výbava, I'm gonna camp A. a jdem. I got your back. I'll come Už with you. jsem se fakt naštval. Side door. Jsou tady určitě nahoře, já už to vidím. Jo. Ty nám teďka někoho zabili. Těch tady je. Těch tam bylo. A. Clear. Roger. Roger that. Takovýhle parchantů najednou. Ok, tak já myslím, že
pro dnešek by to Double stačilo. doors. Zas CT spawn. někdy u dalšího videa třeba z Counter-Strike. A zatím čus.